Tak tady čau, ale vyžijou tady chalapinu.cz, tak tam jsem našel dalšího let's play za hry Minecraft. Ježiš, já to mám tak pomotaný. Za kamerou jsem nic nedělal a tady nám dole pobíhá creeper, no. My jdeme takhle sem a ten minulý díl se slepicema, tak to radši předělám na obilí. A my se najdeme teda nějaké oblíčko, takže my vyjdeme a jdeme hledat. A vida. Au. A sakra. Jak se mi to seká? No, to je jedno. Takže používá to asi krásný texture pack. Tady jsem si teďka vzal. Nejde. Hej, nic z toho nepadá. No. Takže... Hej, spadni něco. A... Nic, no. To je škoda. Velká škoda. No tak my jdeme domů a... co budeme dneska dělat? Dneska půjdeme najít nějak hodně železa a... Au. Rychle se musím otopit. Mám hlad. Tak než se otopím. Takže... nevím, co bych vlastně ani říkal. No prostě. Teďka se právě zabijíme. Ani si jiného neděláme. Au. Hej, Jimbo se otopil. Je obrazovka. Ježiš, co jsem to udělal? Ano, úvodní obrazovka. Jau. Už se mi to tak seká. Konečně. Voda. Cukrová křtina neboli. Sugarcane. A my si to položíme kam? Tak. Takový zvláštní. Musíme najít. Jo, jednu máme. Dobrý. Jdeme najít druhý. Hledáme. A někdo mi napsal, takže chvilku musíte... Tak jo, jsou zpátky malé vyrušení a... co jsem řekl? Aha, my už máme vlastně 2. Takže my jdeme. A... vezmeme motičku. Tady někdo má motičku. Zase, moje bože. Tak jo, tak toto bylo takové malé vyrušení a zase malé vyrušení. Pořád ten malé vyrušení. Pořád vyrušení. Úplně srandovní. Ježišmarja. Zítra se určitě můžete těšit na video z Terrarie. A hrál jsem hrozně moc za kamerou. Hodně moc za kamerou. Nejenom hodně za kamerou. No ne, zase tak hodně za kamerou. Ale hodně za kamerou. Tak. To je ideální. Hodně. Hop. Takže. Hop. Ježišmarja. Au. Pomoc. Pomoc. Dobrý.
Dobrý. Tam to musíme nějak zadělat. Taková děura v tom. Ale bože, já to zadělám zase špatně. Pořád špatně, pořád. A to bude jenom takový malý dílek. Nechce se mi do toho nějak hrozně zabořit. Takže se můžete jenom těšit, že se unudíte k smrti. Protože já právě nevím, co budu dělat. Tak. Toto byl takový malý krátký dílek, protože ani nevím proč. No tak, pokud se vám toto malé video líbilo, dejte like, pokud se vám to opravdu líbilo, dejte odběr a budu se s vámi loučit, takže se mě nezařiju, pusy, čau.